Inak ty aj fúkaš tak akože pekne. Fúkam? Tak, akože. Priatelia, nachádzame sa na Colorsovo Ostrava, na námestí Lásky. Momentálne sme v backstage asi aktuálne najväčšej hviezdy v celom Česku. Dovolím si povedať aj na Slovensku a dovolím si povedať aj v Strednej Európe. Sofian hneď takto vedľa mňa. Ahoj, vítaj, čau. Ahoj, vítaj, čau, zdravím, to je krásný, děkuju. Wow. Teraz mi budú zavidieť všetky dospievajúce Češky, ale bohužiaľ, toto sa deje iba... Slovenky teda. Aj Slovenky, toto sa deje iba v Kofole. Spievaš to, čo aj žiješ? Jak co? Něco jsou jenom představy, něco, co bych si strašně třeba přál zažít a něco jsem jako zažil. Ktorý možno z tvojich trackov je taký najviac o láske? Já bych řekl Moonlight asi. Tam zmiňuji maminku i v tom textu a moje maminka je moje ségra. Jsou moje dvě absolutně největší lásky, takže jsem si vzpomněl na ně. Doplň vetu, láska je... Úžasná, absolutně úžasná. A nekonečná hlavně. Čo máš rád na ľuďoch, čo v tebe zanechá stop? Já miluji, když jsou lidi prostě zlatý a empatický, protože si myslím, že můžu říct, že já jsem taky takový docela dost. Zlatý a empatický? Môžeme potvrdiť? Přesně. Mám to rád, nemám rád, když je někdo prostě moc má nějakou pózu, nebo toxický moc, nebo zlej, nebo cokoliv. Mám rád prostě hodný lidi, co mají srdce na správném místě a už podle mě i věřím, že to vycítím z lidí docela, takže to jako. Ako si užíváš zatiaľ Colorsovo Ostrava? Extrémně si to užívám, je to skvělý, je to absolutně úžasný festiák. Tady skvělí lidi, mega skvělá atmosféra. Bojím se, že to dneska dopadne úplně stejně jak včera, což znamená... Keby môžeš dať jednu radu o láske svojmu 15-ročnému ja, čo by si poradil? Ať poslouchám hlavně sám sebe a svoje srdce nejvíc, protože kolikrát ani já sám sebe jsem neposlouchal a hnal jsem se do něčeho, jenom že jsem měl nějakou vidinu něčeho a přitom jsem tam uvnitř cítil, že to není správný to dělat, ale stejně jsem to udělal. Sofian, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas, že si nás vpustil do svojho backstageu a moc si vážim aj tvoju úprimnosť a si skvelý, sympatický človek, takže ďakujeme. Počkaj, povedz to ešte na mikrofón. Ty taky moc. Ďakujeme.